Tak už jsme se zabavili, čekáme dole. Máme ještě celý den. Je ráno. Jsem nadnesla dotaz, kdo to režíruje s takovýma prostojema. Tuto realizaci. Za kamerou je to největší prase dnešní. Nechává se to kouřit od ženské. Normálně úplně bisexuál. Bisexuál, ale i lesba. Lesba, tak je to lesba. Musíš tam říct něco hodně hustého, páč to vystřihne. Dneska mi ta svině strčala dva prsty do žlabuňky. No, ale držela si, vej. No, tak jsem nemohla projít asi. No prostě David si dneska z Roxany udělal mítnou bránu, no. Kolik tam strčala? Kdyby do mě aspoň hodila 5 euro. Takhle zadarmo, jo. Bych se odevřela, kde je Manovská jeskyně. Manovská, ty ne, Manovská. No. Jsi zase detailní blondýno. Bolí mě hlavičky. No, ale Palmička. Já si čekal, že ti s tím někdo pomůže takhle. Ne, právě čekám. Dneska jsou všichni bohatá, tak nečekám. My jsme tady, aspoň tak si měla skočit pro dědu, aby ti to mohlo. Celý týden s ním zasou lesu, to fakt ne teda. Hele, my jsme tady samé ženy. Ano. No, bav se, fakt. Ježíš, no chápeš to, úroveň moravská, školy oči. Vemte si tady to hrampaní, jo. Co ti ještě očekám? To nám jeden kufr ještě dodělá. Tvoje. Já jí ty nám zelenalý chrouny odpřed. Konečně jsem si píchla. Jo. Ale někde jinde. Já to nenechává, pan má jen spolu. Tam jen dal ten blantanku, jo. Pojď, já ti taky natočím. Uděláš rozhovor pro československou televizi. Pojď, bukvatire. Bukvatire. Vlastičku, kde jsi byla včera na výletu? Byl jsem se podívat v lese a tam bylo představení. Ne, předtím, než jsi byl v lese. Kde jsi byl? Už pár žaludy. Žaludy už uzrály, předpokládám. On je svině, prostě na tu kameru nic neřeknu. Ano. My to řekneme při vystoupení, to je mocnější. Já už se dám vůbec nemám strašit. Vybuško. Se na to těšíme. Julka má nové story. Co pak? To moje má to zakoukal. Myslím, že budou 20-minutový monera. A někdo? Ježiť. Já tady mám ten pelinkovač. Tady největší kanec zájezdu. To je kanec. Je, jestli on je kanec, tak ty seš bachyně. Ropušnice. Ropušnice. Vlastně prostě na to přišla, vlastně prostě chyběly ty lodičky. Mm-hmm. Tak si to včera dala. Jakže se jmenovala? Nina. Nina. Tak jsem si... Nina Ricky. Ona tam přijela stále z těch rodiček. Stále si jde podpad. A pak řekla, kus Nina. Juka, Nina Vukovič. A aby si přepadal normálně, tak jsi říkal Níno, Níno. No mám takový pocit, jestli tam ten chlap vůbec byl. Taky no, ale počkej, aby ten chlap nebyl těch chlapečka. No jako kdyby ten chlap byl Nína, tak ještě pořád mi to přijde normálnější, když tam byla Nína a chlap. A ještě tam přišlo pětiletý dítě v žabku. To už si přidáváš, ale Roxanko. Já už ne. Káča, a má žabky. Ahoj, Jelinko. Ahoj. Ahoj. Ona se musí rozkoukat. Ne, ne, náhodou má ještě ocas. Jaký pak, co pak? Ke štráky, že? Marketingu. Jak pak jsi se vyspínkala? Kde to tam svítí? Spusté kůhle. Ahoj. Ahoj. Hezké ráno. To je Nina. A
ahoj Nino. No, tak to je ale určitě chlapný. Tak jdeme si sebe. Tak jdeme všichni, než za sebe. Kam jde? No, tak jdeme všichni. Ahoj Peťo. Nazar, ty jsi taky slyšel. Tak co, jak ses vyspal? Dobře, pohodně. Včera jsi byl takový rozvernej. No, já jdu. To je ze spoda, máš ty určitě, než to zkoušel. Tak, sejdeme se na pláži, ano, jo? Tak jdeme. Tak, pa. Tak právě čekáme na vlak. Tohle to bude náš vláček, ale já. Já celý spazení. Když to mi někdo vysvětloval. Já to nejá prázdný. Jo, Martin. Že tam jsou... Že mají ještě volné místa, víš, pro další cestující. A Martinek má ještě volné místo. Já máš volné místo. Protože to je nic, já mám nejpozději 24 hodin předem. Já jsem si mohl myslet. A když to 24 hodin předem se nemůžu koukat, co je Roxanko, ti špatně? Roxance je špatně, celá pobledlá, bílá. Ale cigáru mám v ruce, by řekla moje. Cigáru mám v ruce. To by řekla nejenom tvoje hnáda. Roxanko, chceš domů? Víš, co jsem se rozdělal v taxiku? Ne. Že Jirku brácha jede ze Sázavy přes Benešov, tudíž náš pejsek Dinuška si prodlouží dovolenou o týden. Aha. Takže ji neuvidíme zítra. Jo. Yeah. Takže prostě je to... Tady nejdůležitější, tady dej. Olinka a její kozičky. Hajsle. To děla. Ne, tam zůstali, víš? Tam zůstali. Ne. No, já nevím. Ne, já nevím. Co to nevím, že říkal? Na to, na to. Nebo na hezlíky tady tvořil, nebo... Hezliška už jde. Už je líp, nebo zase to? Libuška je silná žena. Bacha, jede vlak. Bacha, jede vlak, jo. Aha. Bacha, jede vlak. Nechoď do kole. Pozor, jede vlak. Olena, odčak chce být přejetá. Katěta, kozata. Mám bílé kozy, poprvé mám dvoubarevné kozy. Aha. Jsi neviděla ještě, po té doby, co pracáš s ženským, jak bys to měla vidět. No jo, to je krásný. To je. Vysadně na to, co? Jo, to je nějaké na to. Tam se. Sláva na zrchu, tak dá si třeba na počky. Já jsem na dceru natáčel. Já jí na něj na dceru natáčel. Ano, největší a nejúspěšnější frnda našeho zájezdu. Zavidíš ji, co? Když nás Olinkovi. Očo, dávala bych si bacha, David od včerejška, proč je ze ženskou. Tak? Jo, včera. Pojď, Olinko, jdeme na poprvé, to. Poprvé. Jenomže já od včerejška prcám se ženskýma nechci. Ježišmarja. A, je to tady. Vemte si to. Tak hokej, okay, šup, šup. Co bude liky? Jo.